Dobrý den, pána Václave. Tak nějaký elfik mi říkal, že prý máš narozeniny, tak chtěl jsem ti popřát všechno nejlepší. Nevím proč, ale pro mě stále vypadáš jako kluk, který znám jako 20 let, asi nestárníš, ale hlavně na tebe vážím, že jsi věrný svůj sport, že dáš to každý den, energie pro klub a pro děti. A za to ti děkuju, ale hlavně hezky to oslavte a měj se fajn, se uvidíme brzo. Čau. Ahoj Vašku, přeju ti všechno nejlepší k tvým 40. narozeninám. Možná to číslo pro tebe vypadá strašně, ale věř mi, není. Já jsem tady na světě o pár let déle a vím, že když se podívám zpátky, tak právě ta 40 byla naprosto úžasná. Takže užij si 40 a ty následující roky na plný koule, protože právě teď můžeš ještě všechno, tak si to všechno pořádně užij. Ahoj Vašku, chtěl bych tě přivítat asi v jednom z nejhezčích období, který chlap může mít. 40 je krásný práh, spoustu věcí ještě můžeš, spoustu věcí máš za sebou. Tak bych tě chtěl popřát za celý náš klub, aby si to pořádně užil, aby si žil naplno, aby si byl pořád rád u sportu, rozdával radost, přijímal radost a aby jsme se co nejvíce i po té naší linii vídali. Měj se moc hezky, Tomáš Levý a Litice. Vašiku, kamaráde, můj dlouholetý spoluhráči, dlouholetý trenér, někdo, ke komu jsem dlouho zvířel jako ještě malý kluk, který běhal ve kterých hřišti. Slyšel jsem, že slavíš životní jubileum. V tom případě je to samozřejmě krásných 30 let, protože ty posledních 15 let vypadáš stejně. Takže všechno nejlepší k 30 nám. Hodně štěstí, zdraví, ať jsou kluci zdraví, ať se máte všichni skvěle. Nadále jste jedna z nejlepších pozemkářských rodin ever a třeba si spolu ještě někdy pinkneme na tom hřišti, ale uvidíme, co přinese budoucnost. Každopádně všechno nejlepší, kamaráde, mám tě hrozně moc rád, ale vždycky tě moc rád vidím. Měj se krásně. Ahoj Vašku, já tě zdravím tady ze Švýcarska. Chtěl bych ti popřát všechno nejlepší k tvém 40. narozeninám. Hlavně štěstí, zdraví, ať zdravíčko dlouho slouží, jak se říká, a ať dlouho vydržíš u hokeje. Doufám, že spolu zase někdy zahrajeme. Tak čau. Čau Vašku, tak už to prej sejmulo i tebe. Přeju ti každopádně všechno nejlepší k tvým 40. Za sebe, za celou svou rodinu i za celý rakovnický klub. A pevně doufám, že se spolu budeme vídat na hřišti ještě minimálně dalších 40 let. Je to sice trošku výzva, ale my to dáme. Měj se a všechno nejlepší. Milý Venco, skvělý trenére, všichni od tebe rady bereme. Chybeme se, učíme, ale vždy všechny napravíme. Svým 40. narozeninám přejeme a vždycky tu pro tebe budeme. Máme tě tu všechny rádi, ber nás jako kamarády. Přejeme ti všechno nej a děti vždy hej. Všechno nejlepší. A úsměv trochu. A co tam? Ahoj Vašku, růžovky